mi tady nechám. Lenka viděla, že se s někým bavím. Otevřela okno a ani se podívala. Ani když by se podívala, s kým se bavím, tak otevřela okno a zavolala. Pane Matáče, dnes tak jde na zavěstí. Tak jak vám je hlavná. Ale to je jako manichor. Takže strumická organizace tak nenechá. Nekecej. Já se zvědět vás dívat. To jsem to bych chtěl mít jedno takhle, takový zářadek, co jsem chtěl. No, já nevím, jo. Pane Macháček. On ten mám Macháček, nějaký jméno, to jste nás říkali. Jsme tady včas, ne? Tak jsme říkali, jaká je to odpoledne. Ten jsem si strašně věděl z Brna. No tak, už tam nějaký obrázky. Ne, to zatím klidne. Ta kulminová toto Mariana Palík, tady ta má úplně teda úžasný, ten rozšílený. To má bývalou takovou kovárnu, víš, kde je obrovská místnost, kde má rozložený svoje věci. Co to? Říkám, že mluvím o tom, že ten Filip to vybral teda opravdu asi takovou si myšlenkou tady těch vesnických prostorů, kde tady dělají a žijou v tomto přírodě. Jak to děláš ty, Petře? Už je zvířit. Stalo, jo? Děti na zemi a připálení. Ježišmarja. Tuž. On není pořádný, on si to vyčkovává. Kdyby tě učila Filipova na šurce, tak by ti řekla, že základem umělecké práce je zavřít tuš a mít papírek na odkápnutí. Filipova mě učila, ale jo, ale jo, ty jsi dělal večerně. No. Já to dělal večerně? No tak to...
svěřím kokomíry. Malko. Kvíku teda, teda ty bys měl hlasovat pro režim, když ti dovolil takovýhle bydleníčko. Těmadle rukama. Na přešně. To je tvoje kamarád Aleš, tohle, jo? To filmuje. To mě ale podvědomé, to hodně se znal. Vlastně jsem to viděla, že to začal tady u došátku. No a už předtím jsem ho viděl. Nekecej, tady si váží teda autority. To jsem měl stát, mě tam ničí Veronika. Vanička vůbec neví, že co dělám totiž. To je tady lepší, nepadí. To je tady dobře, mě asi konečně tam určitě to baví, Bobo, you've got the bottle full. You've got the bottle full.
to divný, že dál. Je to divný, ale už to funguje dva měsíce. Funguje? No, to funguje. A přijdeš tam a řekneš, že chceš uložit, chceš založit konto, ale pozor. Teď konto obnáší, že musí to být 500 marek. Jo? Když řekneš, že nechceš to konto, jako volný konto, že chceš si uložit peníze na, na vycestování. Tam už to nikoli. Benál samozřejmě, jo? A pak si ho navrch, jo? Jsme říkali včera telefonu. No má sázmu na to včera, že jsme prostě za telefonu, no. To já jsem mohl rovně, když to byla strašně hardšie. A my jsme teda potom prostě za chvíli zase vyhodili, jo? Protože ta vláčila měla řídit, tam měla mluvit zároveň francouzsky, ale ona otočila svého traboše a má to nějaký pochromaný. Takže večer. Chybí prostě už jenom jedna poslední věc a to, že namaluješ svoje jméno na papír, jo? No. Aby to v tom toku obrázku udělal nějaký smysl. Jo, no, skleničky, já jsem věděl, že ty budeš po skleničkách, to je... Já to pustím chvátem malý? Ne, už já ti ukážu, já to pustím, nebudu. Možná. Na těch kolečkách je to fakt lepší. To je perfektní. Až to bych asi hlavou ty kolečky. Až to bych teda hlavou toho, tak? Já hlavou. Teda to učíš. No, ty poště to dílo. A ty. To ty vody, jo? Ty kruhy. No, to jsem pustím kolečky, ale bláze.
má to zmáknutý.